Já vás vítám u dalšího videa. Dneska to je z Minecraftu, budou to minihry. Ano, kde se zapneme. Že tady mám, musím zamít. Tady máme verze. Tak já nevím, co kdybychom si dali toto. A jako když to vypadne, tak se vám takový moc omlouvám. To asi nepřesnou kameru. Tak asi jak můžeme. Tam budu vidět špoty. Tak jdeme. Omlouvám se za ten parost. Ještě to jako nemám zase tak zařízený. To je normálně jedna. To je super. Já si tady vždycky tady jako já musím skopat. Ne ten blok. Toto. A já teď máš tohle. A teď se takový můžu přijít. Ale zumává trojka. Česky. Jo, jdeme je vybrat. Takže znám. Minutu to začne. Co bych vám takové jako mohl vznikat, no. Jsou to jako dobré hry. Jestli chcete vidět moje kopačky, tak já vám je budu ukázat. Ano. Tady jak můžete vidět, jsou to kopačky. Má to ponožku. Jsou fakt dobrý, ale teď jsou špinavý. Časem měl mokrou trávu. To víte, no. Jo, pardon. Tak. Mač za chvilku začne. Já myslím, že bych měl mít pod jménem YouTuber. Tak nemám, no. To je blbé. Jo, 5, 4, 3, 2, 1. Jdeme na ně. Na počátku. Písáčko. Je zase meč. Tak prcháme. Jupí, do divočiny. Jdeme. Pardon lidi, že nemluvím, strašně moc soustředím. Tak jsme to prohráli, moc se vám omlouvám. Takže první hra se nám nezdařila, to je blbé, to běží. Ach jo. Ježiši. Ach jo. Musíme jít pryč z tohohle. Omlouvám se moc. Abych chtěl zkusit víc minihry, chtěl takový víc. Hide and Seek, to vám můžu ukázat, to je taky jako dobrá hra. Hide and Seek, jestli ji znáte někdo. Ano, vlastně je přihlášený. Omlouvám se za ten zvuk, jsem podívám, kdo to bylo. Nový video, ach jo, teď jsem tady bugnul. A jak neskutečně. Ježiši, proč? Jestli tady funguje, no mělo by to fungovat, něco tady. A počkej, já si nemůžu dát, takže já musím dělat tohleto.
zpátky, no. A začneme od znova. Jo, už. Začneme. Watch for players. Já si věď, jako jsem dobrý parkourista. Tak nic, no. Tak už vidíte, že jsme ve hře. Tady máte jednu česku, tam je druhá a tam dole, tam dole je třetí, jo. Promiňte, že ležím, jsem takový tak trošku unavený, no. Jo, ono už to běží. Ono už to běželo, já jsem si nevšiml, tak to jsem taky tíčko. Tak mě zase jako na začátku nezabijou. Budu doufat, já se budu muset dát sem, že mi to překáží. Tady vidíte. Máme tady docela jako do bloku, ty boty už nechci. Tak ale ty jako tyhle taky už nepotřebuju, nic to máš split. Ale to vždycky hodí. Dáme tady. Já nebyl jsem. No, to včas, to je úr. Jako to nevadí. Já mám plán, protože já to dělám. Lidi, sorry, ale mě zase někdo zabil. Kadet. Ten kadet mě naštval. Proč? Prčic. Žila malý mraz a metu a právě ty na slunko světí. Takže pardon. Samozřejmě nás padne server, hide and seek. Znova. Ano, tak to prostě. To víte, no. Připojíme se na tohle, super. Zapneme start, tak už to pojede. Op. Sakra, teď jsem zase tam mám pak. A jsem někde. Jo. Budeme ho napadnout lidi, jo, yes, budeme, to nebudu čekat. Tak nic, tak nepůjdeme, čeho nespadnou, dělejme těsně na to jo, pop.
lidi, já jsem blbej. To jsem takový hovado. Promiňte, že nebudu mít čas, jsem se soustředil jako prase. Dám. A já prdu dělal. Ach jo. Ale co ty vybíráš? Klidně, já se omlouvám. Tak, já myslím jako, že by to pro dnešek postačilo. Jo, já myslím, že by to takový pro dnešek postačilo. Já se s váma rozloučím a čus a buso.